Zdar, vítej u dalšího videa. Jsem rád, že se videa líbí. A pojďme rovnou do toho. A mě se nelekněte. Zdar. Nikdo nespal. Měli jsme prasátko na cestě. Proto jsem se lek. Máte dobrý postřih. Protože už jsem minulý rok jedno srazil, tak už se na to dávám bacha. Ale v životě bych je nečekal takhle vysoko. To je hodně blbý místo, protože tady jezdí autobusy. A já potřebuji. Mám elektromobil a s tím, teď jsem za tím kolegou, on to vzal tady, tady se dostal mezi tu uličku, jo, mezi tu uličku. Já jsem teďka tady to odstavil a tím autem nemůžu. Tady na vás bude každý troubit, ale stejně. Já přijde o ta okna za uličku a odvezou mě, jo. To je ta skada 10-15 minut, možná 20. A tady nemůžu skákat. Já nemůžu skákat. Já s tím nezařadím nic, to nejde. Já vím, co se dá dělat, dobrý. My heart enthralled.
Should run.